Motokrosař František Smola neboli Ferry je dnes hostem pořadu až na dření. Dobrý den. Dobrý den. Jak to s vámi vlastně letos vypadá? Vy jste tak nadějně vstoupil po roční pauze do nové sezóny a hned to nedopadlo. Tak jak to bude? Budete jezdit? Nebudete? Co ta vaše ručka? No tak určitě nedopadlo to podle představ. Chtěl jsem trošku lepší návrat, ale ukázalo se, že ruka ještě nefunguje tak, jak má. A musel jsem znova vypustit pár prvních závodů, abych se dal do pořádku, abych mohl závodit naplno, jak potřebuju. Co vám se vlastně stalo teď na té trati, vy jste tam spadnul? Uh, vlastně uh, spadnul jsem z toho důvodu, že jsem měl skopce, kopce, kde byl rozbitý kopec dolů na brzdy a teďka se mi stává, když vidím nějakou větší díru ráno do ruky, tak se mi bude vřet a vypadne mi prostě ruka z řídka, což je takový jako nepříjemný a nedá se s tím moc závodit, no, 100% pro člověk fakt tomu nepředejde, protože neví, kdy se mu to stane. A Co myslíte, budete někdy té ruce ještě věřit úplně? Přeci jenom to musí být hrozně, hrozně Nepříjemný pocit, hrozně zvláštní pocit, když sedíte, držíte se něčeho a teď ta ruka najednou své volně. No, tak se už si prostě mi to taky. Stalo, stalo se mi to párkrát vlastně, tak v začátku jsem si říkal, třeba jestli jsem to zrovna byl by nějak držel v tu chvíli, hmm. jak jsem to nějak jakoby neřešil. A když jsem vzal o potřetí, po třetí, po čtvrtý a pak na těch závodech, tak už prostě člověk ty ruce nevěří a neví, co ho toho má čekat. No, takže tím pádem je všechno jakoby ztracený a už se člověk tomu nemůže věnovat tak, jak potřebuje. Kdo se dívá na videozáznam, tak teď možná vidí na té vaší ruce ještě tu jizvu, která vám tam zůstala potom zranění. K tomu jste přišel loni koncem května. No. Co se vlastně stalo tehdy? No, spadli jsme po startu vlastně v Pacově na mistrovství republiky v druhé zatáčce. Pát to byl úplně nevinný, prostě malý pás. Spadl jsem jenom do strany a když jsem se zvednul ze země, tak jsem zjistil, že mám zlomenou ruku a většinou při těch malých pádech se stane nějaký takový úraz a při těch větších pádech, kdy jsou kotrmelce, tak se nestane vůbec nic, no. Takže jako pád nevypadal vůbec jako nějak hrozivě, ale byl jsem spadnul prostě na ruku a praskl mi jedna ta v kost, no. když jste si asi říkal, tak se to vyléčí a hned naskočím zpátky. když jste zjistil, že to asi tak úplně jednoduché nebude? No, když jsem viděl jakoby rengen, tak říkám, ty jo, on to hezky prasklí tomu doktorovi a on říká, no to moc hezký není, to je by hodně složitý, musíte počkat aspoň týden, než nám přijde nějaký specialista na to zlomeninu, kdo vám to spraví tak jako to mě trošku zarazilo, protože jsem si říkal, no tak zlomená jedna kost, tak za měsíc, za dva budu se závodit a bude to v pohodě. Nakonec to bylo prostě takhle špatně a musel jsem na operaci, tu jsem vlastně, jak bych to řekl, udělal míní všechno mělo, bylo v pohodě, tvrdili, lečil jsem se tři měsíce s tím a po třech měsících, když mi řekli, že se můžu jít svést na motorce, tak uh, jsem zjistil, že mi to bolí, tak jsem konzultoval uh, tu zlomeninu s dalším doktorem, který viděl ty rengeny a ten řekl, že musím hned prostě na operaci, že je to špatně udělaný a že mi to musí předělat prostě, no. jsem mi povolili vlastně ty šrouby, mě začali mi, mi vylejt ven a ty kosti měl zase rozhodl od sebe. Vy jste vlastně do té doby neznal téměř nic než, než závodění. Jaké to bylo najednou z toho takhle nuceně vypadnout vlastně na rok? No, jako Hlavně jsem to nečekal, než jsem byl zraněn třeba tři měsíce hmm. za tu moji kariéru, já už jezdím vlastně skoro 20 let, takže úplně od malička, tak jsem si říkal, no tak dobrý, tak asi se to mělo stát, tak aspoň si porazím zase po těch 20 letech chvilku, ale nečekal jsem, že to bude fakt takhle dlouhý. No. Prostě byla ta druhá operace, to, to jsem se dal, vlastně v další čtyři měsíce, to bylo všechno vlastně v pohodě, tak jak mělo. Pak jsem začal trénovat vlastně letos v lednu a první dva měsíce to bylo všechno v pohodě. A pak najednou se začal objevovat ten problém, že, mi ta ruka se, že se, mi ta ruka odvírá a vyprává mi řídítka. No. Přepustil jste si někdy, že je tohle třeba už konečná, že se ta ruka třeba už nedá dohromady? No, jako mi párkrát mi to napadlo, ale jako by doktor mi tvrdil, že ne, že se to dá určitě dohromady, jenom že to bude chtít čas, takže spíš jako furt věřím v tom, že ještě konec není. No. <laughs> Když na takhle dlouhou dobu vypadne z tréninku a ze závodění <coughs> běžec, lyžař, Zkrátka jiný sportovec, tak je to dost velký problém, protože zkrátka vypadne z formy. Co taková dlouhá pauza udělá s motokrosařem? No, je to úplně vlastně naprosto stejný, mm. jako s každým jiným sportovcem. Vlastně můj den se skládá prostě z tréninku, celý den, jak fyzický hod v posilovně, na motorce prostě všechno dokola každý den a když prostě ten rok to nemůžu dělat, tak to je hodně velká ztráta. No tak jsem prostě zvědavý, jak jich mi to půjde zpátky. Každý si myslí, že tyjo, přijedu a zase se vrátím tam, kde jsem byl, ale není tak jednoduchý, jak si lidi myslí. Je nutné říct, že ale vy jste nezahálel. Co vy jste vlastně ten celý rok dělal? Vy jste založil školu pro no, mladé motokrosaře, uh, motorkáře. Tak, takhle, spousta lidí už mě o to proslo prosilo delší dobu, jestli bych s ním má třeba na tréninkem poradit a takhle. Akorát, když se prostě člověk věnuje 100% něčemu, tak na to nemá moc času. Hmm že tím vlastně, že jsem nemohl nic dělat, musel jsem mít klidový režim, tak jsem měl s pár kamarádama na tréninky. Začali jsme prostě dělat tréninky organizovaný. Pak se k tomu nabolili i děti. To, co mě překvapilo, že to je takový zájem, takže jsem udělal vlastně školu. A scházíme se teďka vlastně v sezóně pravidelně každý, každou středu vlastně odpoledne po škole nebo po práci a trvá trénink třeba tři hodiny. trénujeme různé úseky a techniku na, motor, na, motorce, jak prostě s těma dětma, tak s dospělými. A vlastně v zimní přípravě jsme se scházeli vždycky o víkendy. No. Jaký je o to zájem? O ježdění na motorce klesá, stoupá, jak vy to vidíte, přeci jenom už jezdíte 20 let, takže můžete <kým> porovnat i třeba vývoj v tom motokrosu. Řekla no, že už to dnes třeba není tolik v centru pozornosti, jak to třeba bývalo. Přesně tak, no, dřív to bylo určitě víc, A když jsem byl malý, tak nás bylo na startu třeba 60, 70 jakoby dětí a teďka, když se jich se jede, ty o 30, tak jsou rádi, jako no. Hlavně je to z toho hlediska, že Finanční problémy většinou, hmm. no, protože to není zrovna nejlevnější sport, co jakoby je, ale asi tady to no, bude ten největší problém. Z finančních důvodů jakoby to klesá, bych řekl. Jsou u nás místa a dost kvalitních míst, kde se dá jezdit? Nebo to může být třeba i tím? Tak určitě jo, i tím. Vlastně já se snažím jakoby zlegalizovat jednu svoji soukromou tráť, což je docela problém taky v dnešní době. Hmm. A když jsem byl malý, tak by bylo tratí podstatně víc. Je to tak, že když se všude... prostě vyjelo do lesa, a nikdo to neřešil, když to dnes, dneska vás vyženou? No, to ani ne, jako do lesa se ne, jsou, byly tratě prostě udělané na to, ale hmm. bylo jich strašně moc všude okolo, a teďka vlastně toho moc není tady. No. Člověk, když se jede na trénink, tak musí dojít třeba i dvě, tři hodiny na trať, když se, se jako pořádně zatrénovat někam. Ještě zpátky k tomu vašemu zranění. Jak to teď prožíváte, když jedete na ten start a teď si říkáte, tak spadne mi ta ruka? Nespadne mi ta ruka? No, tak Bojíte jako. Se víc? Uh, není to jenom na závodě, to je na tréninku. Když teďka třeba jdu trénovat, tak prostě si člověk není jistý a musím se na to dát fakt bacha. No. Spíš jako nad tím nepřemýšlím, jestli se mi to stane nebo ne, ale snažím se prostě se toho držet pevně a dávat si na to pozorno. Když jsme u toho strachu, nedávno jsme tady měli uh, výtečného cyklistu, Pepu Dreslera, který říkal, že když začínal, tak se o něj maminka velmi bála. V tom samozřejmě asi také. Jak vy to máte? Jak, jak moc se o vás rodiče báli? Jak to maminka třeba nesla, že jste si vybral takový z mého ženského pohledu nebezpečný sport? No, tak určitě to bylo tak, že můj táta závodil vlastně taky. Hmm. A ten moc nechtěla bych závodil. Ale zase mama chtěla, abych závodil. A máma mi vlastně koupila pro ní motorku na tajnou před tátou. úplně opačně, než bych čekala. <laughs> Přesně, no. Takže ty jo, tady z toho směru si myslím, že to je jako v pohodě, no. Proč, Proč nechtěl tatínek, abyste závodil? Protože to, to znal? Jsi asi věděl, jako, co, co se může stát a to. Měl taky nějaký zranění a takhle, takže tak to tomu moc ne to, ale pak jako, když jsem začal, tak vlastně od malička jsem si má vlastně Celý den od rána do večera, víkend na záhodech, prostě se mnou jezdili furt proto obytovali úplně všechno, takže jako to je úplně super no tohle. Říkáte od malička. Kdy jste poprvé sednul na tu motorku? E, tak poprvé jsem sednul, myslím, že tak v pěti letech, jako jenom na zahradě. Hmm. A první závod jsem měl vlastně v sedmi, no. Takže od sedmi let závodím vlastně každý rok už pořád. Měl jste čas v tom dětství i na nějaké jiné koničky nebo jste zkrátka propadl motorkám? A... To ne, tak jako když jsem byl už malý, už to byla bylo bylo... Vlastně, fakt jako jenom zábava, že se jezdil jenom občas a tak, ale pak e, já nevím, v těch 125, to je nějakých 15 let, už jsem zase nežil mistrovství světa a tohleto, tak to už bylo fakt jenom, jenom tohleto, no. Jaký byl ten vstup docela raný vlastně do té vrcholové No určitě, protože vlastně v 15 sportu. letech se tam nedostal ještě mm. nikdo z českých jezdců. Vy byl vlastně první takový takhle, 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 a, takhle a mladý ještě, jsem se mi povedlo vlastně kvalifikovat mm. jako do hlavního závodu ten rok, takže to bylo jako úplně super a hlavně mi to dalo strašně moc zkušeností, no, že když jsem tam mohl být takhle mladý, tak prostě zkušenosti strašně moc mezi těma zkušenými jestli mám mistrovství světa. byl jsem celou sezónu, takže to bylo strašně moc a strašně mi to pomohlo. Bylo tam třeba i nějaké rozčarování, přeci jenom ta očekávání, předpokládám, že byla asi veliká. Bylo tam nějaké třeba Klamání, no právě, bylo něco ani, jinak, právě, že ani ne, no, Každý jako by to bral spíš tak, jako, že jsem mladý a že to jedu kvůli tomu získal zkušenosti. No. Takže když se mi povedlo kvalifikovat to závodu, tak bylo jako by spíš jako na očekávání, že jsme to ani nečekali, takže to bylo super. Brali vás ty chlapi? Jo, jako úplně v pohodě právě. To, tenkrát to ještě fungovalo jako dobře, no. to každý bral každýho a dneska už je to trošku méně čo minu. <laughs> jak moc se to změnilo. No strašně, no, jako strašná závis mezi lidma, hmm. jako by všude ve všem, takže to je to už o něčem jiném, no, byly i když jsem byl menší, jezdil jsem, já nevím, ty padesátky, šedesátky, což já nevím, ten věk ve těch hmm. pěti, deseti, nebo i pak ve těch 10. do 15. tak byly různý soustředění, všichni se spolu bavili a dneska je to spíš každý, jakoby se jede na svém písečku a nikdo se s nikým moc se nebaví, no. Žil byste do toho i s těmi třeba zkušenostmi, o kterých teď mluvíte, znovu nebo už, um, už by vás to nelákalo právě? Asi kvůli jo, tomu jako lákalo, tak spíš si to dělám jako pro sebe, že to baví mě. Takže jako já si to užívám furt, takže bych do toho šel asi znovu a klidně. Pro co jezdíte? Protože vás to opravdu baví, jak říkáte? Nebo proto to vítězství? Co je tak pro vás e... tím hnacím motorem? No momentálně je to takový trošku jiný teď, když jsem v rok nejezdila <laughs> to, protože mi to chybí a prostě když člověk jde jezdit a vidí, že to nejde tak, jak si představuje, že ví, že to má jít, tak je to takový, jako, že je těžký, ale prostě vlastně furt mě to baví a furt jako vyhrávat určitě chci, ale bude to hodně práce, no, se tam dostat zpátky, vůbec si to povede, uvidíme. Vy jste svého času měl tu možnost na dva roky odjet do Spojených států, kde jste jezdil, závodil. Jak jste se k tomu dostal? No, dostal jsem se k tomu úplně náhodou. nějak e, jsme řešili, nebo takhle, vždycky přes zimu se jezdí někam trénovat, protože tady u nás je sníh, mráz, hmm. takže se nedá moc jezdit. Vždycky jsme jezdili do Itálie, Španělsko a tady to a naskytla jsem možnost si trénovat právě do Ameriky na tři měsíce s mým kamarádem, který mi tam vlastně domluvil, tak jsem tam jel. Začal jsme tam trénovat a jeden pán mi říkal, jestli bych tam nechtěl závodit, jestli mu líbí, jakoby, jak jezdím a tohleto, a že by mi v tom tam pomohl. No. Tak jsem říkal, jako, že určitě, protože taková klidnost zase jen tak nenajde. A hlavně to byl vždycky můj sen, tyjo, protože vlastně mistrovství Ameriky je ta největší soutěž co může být, to je vlastně víc než mistrovství světa v tom motokrosu, protože tam je ta úroveň je úplně o něčem jiným, i ty jezdci prostě umejí podstatně víc na těch motorkách. A když se mi to naschytlo, tak říkám, jako určitě jo, půjdu do toho. A tak jsme tam vlastně byli na ty tři měsíce, trénoval jsem tam, zkusil tam nějaký závody a pak mi vlastně nabídli, teda, že bych tam mohl závodit celý rok. Akorát, že i u mě bylo takový, takový problém, co jsem neuměl anglicky, jsem tam jel. Vlastně nic. Nebo chodem, kolik vám bylo? Já jsem to možná přeslechla. Bylo no, 21. Mm -hmm. 21. Ale neuměl jsem vlastně ještě angličtinu v té době, akorát uměl dobře ten můj kamarád. A akorát, že ten tam pak jsem, se mnou nemohl být celý ty dva roky. Takže jsem tam musel úplně sám, což se mi úplně moc nechtělo. <laughs> Říkám, ty jsem tam no, budu, to budu dělat. No, to do vody bývá dobré. No jasně, no, to jako teďka to na stoprocentně. Ale jakože to bylo takové jako rozhodování, jako ty, co tam budu dělat, ty, se nedomluvím a tohle. Ale pak jako rodiče samozřejmě, ty tam je, když máš takovou možnost, tak jsem samozřejmě jel první dva měsíce to bylo takový jakoby, těžký, že jsem fakt jako tam komunikoval pomocí tyho překladače v telefonu a takovéhle věci. Ale fakt dobrý, naučil jsem se to a úplně v pohodě. No. Teď jsem za to strašně rád, protože angličtinu perfektně a domluvím se všude vlastně. Od sedmi let jste závodil, v 21. jste odjel na dva roky do státu. Jak jste stíhal škol? Uh, to už jsem měl vlastně po škole, když jsem vlastně odjížděl do od no. Ameriky, já jsem udělal vlastně střední, jakoby, hmm. s maturitou, potom vlastně už jsem jenom závodil. To je jako vždycky, vlastně školu řeknu. mimochodem. E, zaměření na počítače. Mm -hmm. Mimochodem, proč jste vlastně Ferry? Už jsme se tady o tom bavili před tím vysíláním. Jak jste přišel k té přezdívce? No, teoreticky vlastně ani nevím, ale většinou mi takhle říkali lidi už od malá a pak, když jsem byl v Americe, tak jméno Frančí, jak se jim strašně by vyslovovalo, tak mi říkali taky takhle. Takže asi spíš z toho důvodu. mi takhle všichni říkají, že mě pod tím znají už od malička, takže Takhle. Mluvili jsme tady o tom, jak jste byl ve státech a také o tom, jaké je to prostředí dnes vlastně jiné v tom motokrosu, jaká je závist. Jak se liší ten motokrosový svět ve Spojených státech a tady? Je to hodně jiné? Nebo Určitě to je to 100% jiný, hlavně lidi tam jsou jiný. Jsou všichni prostě, všichni jakoby každému přejou, jsou, jak bych to řekl, prostě kamarádi se všichni spolu jako perfektně celý prostě, jako kdybych mohl, tak bych se tam vrátil určitě zpátky znovu hned, no. Do té Ameriky, protože tady je to prostě moje čem jiným než tam, no. Plánoval jste někdy, že tam opravdu balíte kufry, přesunete se tam natrvalo? No, tak jako kdyby to bylo tak jednoduchý, tak třeba jo, no. Akorát, že tam je problém s vízama a tady s těma věcma, protože to byl ten největší problém, když jsem tam hmm. vlastně jel, takže vyřídit ty papíry. Takže jako momentálně asi ani ne, ale kdyby byla možnost, tak asi bych ty využil určitě. No. Jezdíte občas jen tak na motorce? Na výlet? Nebo už je pro vás motorka jenom takovým vlastně pracovním nástrojem? No, spíš jako tím pracovním nástrojem. No, jo. Protože posledně si mě to ani moc neláká, protože když člověk vidí, jak ty lidi jezdí v provozu a takhle, tak to je spíš hmm. takový, že se člověk bojí. No, hlavně jako bojí. Zní to divně, bude mě říct, že když se člověk na motorce bojí, protože jako na motorce se samozřejmě nebojím, na trati a takhle, ale v tom provozu jo, protože vím, co, člověka jako může čekat třeba na tom, no. Že většina těch lidí, co se vozí na motorkách, tak ani nevědí, tyjo, co se jim může stát třeba, no. To možná teď se snažíte napravit i v té škole, o které jsme mluvili. Co tak těm novým adeptům motorkářského sportu říkáte jako hlavní zásady? Co by měli dělat a co má mít takový správný závodník? No, tak jako určitě jim nejdřív jak všechno funguje, jak všechno mají dělat na té motorce správně, ty hlavní základy, pak samozřejmě, co musí mít, tak jako musí mít být, výstroj být nejlepší na sebe, aby hmm. byli v bezpečí a takhle. Ale zase bych řekl, že ten motokros je něco jiným, než tak, když se jezdí hmm. jako člověk projet na silnici, protože tam, na, když se jezdí na té trati motokrosový, tak tam jakoby fakt člověk ví, jakoby, nebo tak, by se řekl, ví. Mm, no prostě ví, co může čekat od sebe. Všechno záleží na něm. A než hmm. na té silnici, prostě tam jsou ty lidi okolo to je jako to horší. Přesto, když takhle vidíte nějakého motorkáře třeba na té silnici, tak co tak lidé dělají za největší chyby? Co byste jim řekla, aby, změnili? No, spíš nepřemýšlej, no, spíš jako podle toho, jaký samozřejmě, hmm. no, ale co mají ty silniční, silný motorky, tak každý ty má motorku, myslí, že to jede, tak tam dá plyn a pak neví, jako co s tím, no, takže spíš jako, že moc nepřemýšlej, co se může stát i okolo. Že jim tam někdo může vědět vedlejší ve ulice nebo něco takového, no. Už se vám to někdy stalo, že jste třeba za tím motorkářem, když zastavil třeba šel a řekl jste mu, tohle nedělej. To ani ne, no. To je jako většinou, když třeba kamarádi jezdí na motorkách, tak jim říkám, že jsou dárci orgánů. <laughs> Protože to je takový jakoby pravdivý, no. Vás asi na silnici opravdu nepotkáme na to. Ne, to fakt ne, fakt ne. <laughs> když jsme se bavili o tom strachu, kdy byste měl největší strach? Ty jo, největší strach, to nevím, jako, to si asi nějak ani člověk neuvědomuje, když to dělám takhle furt, tak to fakt netuším, no. Asi to nedokážu říct, kdy přesně. <laughs> Spíš asi teďka nejvíc, to bylo s tou rukou, samozřejmě, jsem, když se mi to jakoby, nedařilo s tím, uh, jak mi to operovali a tohle, tak jestli vůbec ještě to bude možné jako, fungovat, abych ještě jezdil, no to byl asi největší strach ohledně toho, abych mohl ještě jezdit. Ale jinak jako takhle na motorce si každý, jakoby, tam je tolik situací, že si to člověk ani neuvědomí, jestli se bojí nebo ne, no a jde to tak rychle za sebou, že prostě ani si to asi neuvědomu, kdy se bojím nebo nebojím. Že někdy až po té jízdě si říkáte, co jste to vlastně provedl. Třeba je to možný, no. Když vám bylo těch sedm let a začal jste závodit, jak jste si představoval svoji kariéru, jaké jste měl mety, cíle? No tak určitě, jako malý jsem měl vlastně vzora. Hmm. Michal Pišon Pichon měl, to byl francouz, ten si vlastně mistrovství světa, vyhrával. Uh, tak jsem si říkal, že bych určitě chtěl někdy jezdit mistrovství světa, mít prostě nějaký jakoby kamion, jako mají oni na závody samozřejmě a obíždět ty závody, pak samozřejmě i v Americe závodit, to byl úplně to největší, největší sen. No a nejdřív vlastně přišlo mistrovství světa a potom je to Amerika, takže jsem fakt spokojený. Setkala jste se někdy osobně potom třeba se svými vzory, se Určitě, s, s, s všem, legendami? Určitě, se všema. Jaká no. setkání byla? Kdo vám třeba nejvíc dal? Kdo mm, mi nejvíc dal? Ty jo, já nevím, no asi v Americe třeba Ran Dungeon, ten teďka vyhrává, je ten jakoby furt nejlepší, tak prostě na něm vidíte, že Jakoby působí, takhle vždycky jsem na ně koukal na videa a takhle na rozhovory, tak prostě na mě působil jako fakt jako, že frajer a umí to a to mi potvrdil prostě i ve skutečnosti, no, prostě ne, neznal mě, přišel jsem za ním, normálně jsem mu řekl, kdo jsem, co jezdím a normálně se se mnou prostě začal bavit úplně v pohodě. A jsou tam i lidi prostě, kteří si řeknete, ty, ten je taky jakoby takový, ale pak za ním přijdete ani se s váma nebaví třeba zase. Takže to třeba někdy to člověka zklame, že nějaká jako taková hvězda jakoby, se postaví takhle a nějaká zase úplně perfektně. No. Máte teď ještě nějaký vzor někoho, ke komu vzlížíte a říkáte se, tak takhle bych chtěl jezdit, tak, takhle bych chtěl žít? Tak určitě no, tak vlastně tady v Evropě a co s mistrství světa je Tony Kajroli, ten je vlastně osmkrát mistr světa za sebou, tak to může člověk vzlížet furt, protože to je fakt borec, který dokázal prostě neskutečné věci. To samý ten Randanji v Americe, James Stewart, takovýhle jména, to jsou prostě lidi, který už se jen tak jako nenajdou, no, aby dokázali to, co dokázali oni. Vysněl jste si mistrovství světa, vysnil jste si Ameriku, všechno jste si to vlastně splnil hrozně brzy. <laughs> no, teoreticky jo, no, vlastně ve 23. <laughs> už jsem měl splněný své, své jakoby cíle. Pak ještě mi chyběl jeden cíl a to, že jsem jakoby, chtěl jezdit mistrovství světa a být někdy nastupních vítězů a takhle, což se mi povedlo v roce 2013, když jsem se vrátil z Ameriky, já jsem celý seriál vlastně mistrovství světa třídy MX3, kdy jsem skončil třikrát nastupních vítězů a z toho poslední závod jsem vlastně vyhrál celkově, což prostě bylo super. No. To vlastně byl asi vrchol zatím mý kariéry, kdy jsem byl fakt nejvíc s tím, co jsem chtěla, dokázal jsem to. No. Říká se, že člověka nemůže potkat nic horšího, než to, když se mu splní sen. Přišel potom takový ten stav, že jste si říkal, tak a co teď? Ne, určitě ne. Jako chtěl jsem v tom pokračovat dál. Samozřejmě, ještě třeba, co mi chybí, tak tady v Čechách titul mistra republiky ve třídě, ve třídě MX1. Protože vlastně, než jsem šel do Ameriky, tak jsem jezdil třídu MX2, pak jsem se vrátil, jsem jezdil sem ten svět, takže jsem furt měl čas jakoby, se účastnit tady té třídy. Já jsem to až v roce 2013, to jsem byl vlastně druhý, 2014 jsem byl třetí a teďka jsem byl zraněný, takže jakoby ještě tady ten cíl bych si chtěl splnit někdy. No. Když se podíváte zpátky, tak vy máte za sebou opravdu velkou řádku pěkných úspěchů. Je tam i něco, co byste třeba naopak vymazal? Nějaké třeba špatné rozhodnutí nebo krok stranou, krok vedle? Vymazal, no určitě důvěřoval, když jsem byl vlastně mladý, bylo mi kolik, 14 let vlastně tak jsem měl o titul mistra Německa v 85. A, a chyběl mi dojet jeden závod, abych vyhrál jako titul mistra Německa. A já jsem ještě den před závodem jsem sešel jen na projezd tak s kamarádama na kole, no a dělali jsme blbosti, já jsem úpad a zlomil jsem si klíční kost. Takže jsem nemohl jít ten závod a ne, přišel jsem vlastně o titul mistra Německa a tím jako o hodně dobrý podmínky pro mistrovství světa už jakoby v tom roce. Tenkrát, no. Takže to bylo takový asi jedna jediná věc, kterou bych změnil v mé kariéře, no, abych nedělal takový ulbosti. <laughs> Musí být člověk hodně disciplinovaný, aby to všechno ustál, aby byl úspěšný? No, já si myslím, že jo. Hlavně to chce pevnou vůli v tom tréninku, no. Právě v dnešní době už je to hodně vyšponovaný ten sport, jako fakt, fakt hodně. A není to jenom o té technice a tréninku na motorce, ale i o té fyzické přípravě a to není fakt jednoduchý, no. Fakt ty tréninky jsou těžký a nebyl vlastně trenéra, tak asi to člověk těžko vydrží. No? Mluvili jsme tady o tom, co byste vymazal třeba ze svého života. Co naopak, čeho byste se nevzdal, kterých, dejme tomu, pět věcí, potřebujete k tomu, abyste byl v životě šťastný, spokojený? No, tak určitě tu motorku. <laughs> Tady je prostě není, tak je v k nevydržení. Ty tvrdí přídelky je. Jste ten rok být úplně nepříčetný. Takže jako by začátku to bylo prej strašný se mnou, no, ale teďka jako by už nějak, jak se to srovnalo a už prostě jenom doufám, že to půjde dál, no, abych mohl jezdit. A pak určitě co, tak ta Amerika to bylo nejlepší, čeho bych se určitě nechtěl zdát někdy, co jsem tam byl já nevím, co ještě pět věcí, tak roz věcí, no. pro mě je hlavní ta motorka. <laughs> je to jsem fakt od no. Zůstaneme u té motorky. Takže <laughs> vám, se vám to všechno vydaří, ať ta ruka už nezlobí. A z pořadu až na dřeň byl motokrosař František Smola. Díky moc za to. Tak jo, děkuji. Mějte se hezky a Taky. Na shledanou. Na shledanou.